Tam se ale pořádně vyspala. Jo, taky se hezky protáhnu. Ano. Raz, dva. Káva mě vždycky po ránu probere. Ano, miláčku, máš pravdu. Měl by jsem se oholit. Zase Tak, najdu si na Google a najdu si něco o Minecraftu. rád jsem holím já, jedině já. Dříve se tady mlátili a kradli. A vám sobům ze mě vadili. Ano, vadili, jo. Proto! Dneska tady máme novou smrt pro vás, pro občany! Bravo! Mezi tím záběr na snajpera. Můj. Zvratí! Pomožte! Pomoc! Šéfe, víte, že je další mrtvej? Cože? No to je, slyším! Tady ředitelství policie. Víte, že je dalších 10 mrtvých? Cože? Ano, zapíšeme. Tak rychle, pohněte. Chci je mít hned u sebe do týdne. Zavezení. Naschle. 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 Šéfe, jsou tady ty akce, chtěl přivést. Ano, děkuju. Takže muž v modrém. Nevypadá moc podezřele. Jo, ano. Ten bude moc odejít. Jo. Potom ten druhý. No, tak toho si tady na chvilku necháme. Jasně, třetí nám. Že nám taky nevypadá podezřele. A čtvrtý muž, to asi tady taky I ano, protože ten obličej má nějaký divnej. celý. Akce. No tak, no teď je tak s šátkem, no. No jako já furt chodím tancovat, dělám breakdance, já nevím, proč jsem měl jako čas zabět. No zajímavé. Druhý. No já furt chodím do futka, to, že vidíte, tak jsem nakazaný. No vidím. Zavolám šéfovi a ten si vyslechne. Tak co jste dělali v šátku včera v 8? No. A další? Vy jste dělali včera v 8 něco z prostého. To je jedno. A vy? No, počkejte, já v šátku vlastně, já jsem teď poslouchal dobrou muziku a vy říkáte v šátku, tady sklapněte, jo. No, Nic, tak si někdo nedovolujte. Nebude. Jak se to jmenuje? přece na tom stylu, víte na jakém Nevím. plagát. A bylo to od 8. Ale nevíte, protože vy tam nechodíte, co? Jo, no nechodím, protože mě to nezajímá. Tak ten druhý. No já jsem byl včera ve fitku samozřejmě, protože rád jsem namakanej a rád vypadám dobře. No a chodím tam od 8 do 8. Jo, tak to je zajímavý. Tak vás asi propustím. Šéfe, další 2 mrtví. Jsou to ti, jak se podezřívat, ta ženská a ten chlap v té modrý košili. Cože? Snad ne! O rok později. Tak co, sklapla klec, blbečku, že jo? Sakra, sklapni už. Konec.